jo, ty jedeš do Olešova? Ne, jak jdete nám pojedete přes Blacovou? Už nemusíme. Ne, tak tam je to, máte super právě. Tam je to super, Pavel Hasler udělal přes tu Blacovou. Přesně tak. Parádička. Přesně tak. To bylo tam, jak jsem nestíhal poprvé, jo? Tady si vem toto. Tak pojďme na ten Holešov taky. Nemusíme tam a jezdit, jo? Už stejně naježděné dost. Pojedeme normálně s tebou na ten Holešov a poprčíme. Musíš smeknout pod ten, pod ty gumy. To ti uletí. Tu gumu, no. Ten větr ti to zabere. Tady ne, to je dost vysoký.